Zdarec, dlouho nebyl kávičkářský vlog, dlouho nebyl vlog z přípravy kávy. A vzhledem k tomu, že jsme teďka byli utrácet a já jsem si udělal zastávku v Kikafe a vzali jsme si směsku Katrin, Soňa vám přečte, co je specifikem Katriny. Espresso směs, ve které hlavní roli hraje Brazílie. 80% této směsi tvoří naše stálice Brazil Miné Žeré, která v nabídce reprezentuje klasickou kávovou cestu. Proto v ní můžete čekat tóny hořké čokolády a lískových oříšků. 20% této směsi doplňuje výběrová brazilská káva dle aktuální nabídky. Tato káva je většinou zpracovávaná čistě naturální cestou, je sladší, ovocnější, celkově směs zjemní, přitom dodává šmrnc. Obrovský děkuju. A já za nás dodám ke směsi Katrin, že je to asi naše nejoblíbenější kafe z olomoucké pražírny Kikafe. A dlouho jsme ji neměli, takže přichází čas na pořádný kapučo. V domácích podmínkách. Kávovar. ECM Technika 5 Profi. Mlýnek Commandante C40 Mark 4. Káva je jasně daná a mlíko je nějaký normální mlíko z, myslím, z rohlíků nebo tak nějak, ano. Takže žádná baristická šílenost a la sojový mlíko a podobně. Dous budeme dávat na 19,6 gramů. Může být. A mlýnek mám docela utažený. Dous, který jsem zkoušel předtím, byl takový trošičku přeextrahovaný, takže jeden klik, povolit a jdeme na mlet. Jinak mlýnek čekám na Niš Duo, ten by měl být někdy po Vánocích. Po namletí máme 19,3, někde jsme ztratili 0,2, 0,3 gramu kávy. Necháme chluku rozehřát ještě a můžeme si připravit zbytek. Kávovar začíná být rozehřátej, takže parádička. Suchou páku, prohřátou páku. Pěnu musím mít hladkou, bez bublin, absolutně cajk.
kávou se normálně neťuká, ale máme tak nějak zavedený rituál. Oříšky, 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 oříšky. A teď je tam úplně extrémně cítit něco jak mandle nebo něco takového? Neskutečně dobrý. Jemný, výborný kafe, krémový. Katrin je podle mě kafe, který se hodí výborně na shot, jako je Doppio, Ristretto a podobně. A zároveň s tím se hodí na cappuccino, na latéčko a tedy ani v jednom z těchto těch případů ta káva prostě nijak netratí, není protivná, je mě obrovsky příjemná. Mám ji rád. Výborný. Neskutečně výborný ta glance. Ano, Katrinu kupuju dlouho a vím, proč ji kupuju. Je to směska, ale a není drahá. Je to relativně hodně levná směska, ale podle mě absolutně top notch prostě. Takhle z obráceně. Já nejsem člověk, který by si potrpěl na africký kávy, ovocný, acidní tóny a tak dále. Jsem člověk, který má rád... Nemám rád turka, nemám rád hořký kafe. Nemám rád, jo, tyhle ty typy káv taky, prostě vadí mě to. Ale mám rád čokoládovo-oříškový tóny, což znamená Brazílie, Kolumbie a podobně. S tím, že se tam sem tam dostane třeba i Mexiko, ale víceméně velmi vzácně se do těchto výběrů mých, do těch mých preferovaných chutí dostává třeba Afrika a tak. Video není sponzorovaný. Kafe je zakoupený. A pochybuju, že přežije Vánoce to kilový balení. Zbytek je tady ve velké dozičce. A já spíš děkuju ke kafečku za to, že dělají takhle super kávu. Palec nahoru. Díky moc za to. A vy všichni ostatní, pokud máte nějaké dotazy, ptejte se. Jinak přijďte za náma live na Twitch, na YouTube odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád. A čeknout mi kofí. Proč? Protože kofí. Díky za to, mějte se krásně. Mějte krásné svátky, buďte v pohodě a buďte zdraví. Zatím čau. Což samozřejmě neplatí pro Twitch, my pokračujeme dál, že ano?